Ahoj všichni, tak dneska jsme dorazili do Hvozné, je to kousek od Zlína, kde mají krásný asfaltový pump track. Zatím jsme dali pár testovacích jízd. Teď to tady testují všichni ostatní, i mladí rajdři. A vypadá, že už jsou po pár kolečkách udychaní stejně jako já. Takže uvidíme, no, jdeme to vyzkoušet. Nazdar! Tak myslím, že zlomíme časový rekord zase. Cože jsem? Těchal jako dost. Tak se ukáž. Máš taky dost, co? Už po pár kolečkách. Tak co, letí to? Je to dobré? A co ty, Maty? Jak se ti to líbí? A co náš nejmladší přírůstek? Nejlepší. Co? Dobré. Spokojen? Jo. Lepší než hliněný pamtek? Na stejno. Na stejno? Jo. Všechno má něco o sebe, že? A co na to říká Chris? Co? Líbí? Jo. Tak jeďte, borci. No, takže máme asi 2 hodinky za sebou. Starší kousky už odpadají. Mladí ještě jezdí jak diví, nevím, neberu tu energii, ale jo, na kondičku super. Myslím si, že dobrý. Ještě počkáme na Karla, co provede. To teďka
teďka se mi líbilo to moje koupení. Prdeláček vyšitý, bych řekl. Jak vysvětej. A máme ho zaznamenat, dobrý. Stop recording. Takže jsme zbalili všechny věci do auta. Mladí jsou ještě plní síly, my starší už tak trošičku ne. Ale každopádně jsme se rozmysleli, že ještě navštívíme dneska jeden pump track. A ten by měl být nějakých 12 km od nás v Zádveřicích, což je kousek od Zlína a Vizovic, někde tam mezi. Takže jsme nastavili GPS-ku směr Zádveřice, kde by nás měl čekat asfaltový pump track, včetně dirtu. A uvidíme. Třeba se zajezdíme i tam. Uvidíme. Takže jo, mějte se a v dalším díle Zádveřice. Čau. Čau.